Takže se stalo, že... No víš co, to je právě jedna z věcí, co jsme se jako, samozřejmě můžeme jako dát jako záznam, ale třeba ta zapakovací scéna byla dobrá, že se točila fakt jako v detailu, že jo, na ten zadek a na ty razítka. Tak, ahoj, Strejdo Hrabale, slavíš století, ale já myslím, tady, že slavíte, protože já mám vždycky mamika. Tak, a teď ti dám naholo. On mi tykal a někdy mi říkal Jirko, někdy mi říkal mladičký budovateli a někdy mi říkal ty vole. Ptáte se na Hrabala? Já znám jenom jednoho. Řezníka, uzináře z Libně. Výborný busty, fakt výborný. My tu máme takzvaný hrabalovský kufr. Hrabalovský kufr plný hrabalovských rekvizit. Tu máme i hrabala taky v kufru. Máme jednoho malýho a máme tu hrabalovy nůžky, přímo originální. A těma nůžkama my tady toho bohouška vystříhneme, dostřihneme. A pak ho tady budeme mít ještě většího. Myslím, čím déle kráčí člověk životem, tím víc má potřebu navracet se do svého dětství. Tím větší mám touhu vracet se k představě chlapce a uskutečnit to, o čem jako dítě přemýšlel, o čem snil. Genetický otec Bohumila Hrabala se jmenoval Bohumil Bleha, byl to Brňák pravděpodobně a v té době, kdy splodil Bohouška, sloužil v rakousko-uherské armádě. Více o něm není. Vy jste pan Hrabal nebo nejste? Jste. Pověřil mě můj kamarád, bývalý rakouský důstojník, abych vám oznámil, že vy jste jeho syn. Vzkazuje vám a lituje, že si tenkrát nemohla vaši maminku vzít, ale odjel na bojiště do Haliče. Tady je prosím jeho fotografie. Tak, když válka skončila, tak vaše maminka už byla provdaná. Ale to víte, je tady krev. Váš vlastní tatínek. Pisovatel teda Hrabal, že jo? Tady ze Židenic bydlel tady v té 47. A my jsme jeho sousedí. Viděl jsem ho někde v pohádce nějaké. To kecáš. Teda...
tom, ve knížce někde. No, tak to už je jináčí. Dva byty, obývák ne, kuchyně a ložnice. Ostatně tak, jak to bylo, tak, jak bylo tady, že? Prchlivý děd Tomáš Kilián, ten, který byl myslivec a tenkrát, když přišla moje máma v neděli domů a těsně před obědem řekla rodičům, že je v jiném stavu, tak prchlivý děd vyvlekl maminku na dvorek a vytáhl pušku a zakřičel. Klekni si, já tě zastřelím. A moje babička, moudrá babička Kateřina, vyšla ven a řekla, pojďte jest, nebo vám to vystydne. A tak díky babičce nebyl jsem zastřelen i s mojí maminkou. Bohumil Hrabal ve dvou letech přichází za svojí matkou do Polné, která zde v místním pivovaru dělala pomocnou učení. Pamatuji se na Polnou jako na městečko pouze s náměstím, na kterém se tyčil skoro až do mračen veliký kostel, na kterém pod nebem visely černé hodiny. Pak si pamatuji na pivovar, ve kterém jsme bydleli, ale nepamatuji si vůbec na maminku. Byla první světová válka, ale já jsem o ní nic nevěděl. Přistěhovala se vlastně ke svému pozdějšímu manželovi, Františku Hrabalovi, zvanému Francin. Vdala se za něj v roce 1916. V roce 1917 se jim zde narodil syn Břetislav. A ještě v tom roce sňatku osvojil Francin nevlastní otec Bohumila Hrabala. Oba rodiče se zapojili do ochotnického spolku, hráli zde ochotnické divadlo ve spolku Jiří Poděbradský. Teď vám představím naše poklady, které máme. Jsou to dva plakáty, na kterých jsou uvedeni jako účinkující členové rodiny Hrabalů. Na tomto plakátě na Vojnárku v tomto představení vystupoval tehdy již malý Bohoušek Hrabal. Toto oslovení, nebo tuto formulaci jeho křestního jména neměl příliš v lásce. Do města jsem chodil pivovarem, kráčel jsem kuličkou a najednou se rozletěl můj pohled na náměstí. Tady jsem byl nejraději. Nosil jsem červený kabátek a klobouk s kohoutím peří. Abych lidem udělal radost, tak jsem stál v tom dlouhém červeném kabátku před kostelem. Díval jsem se vzhůru, zakláněl jsem hlavu, až jsem si musel přidržovat klobouk. Díval jsem se na obrovský ciferník a na otázku, kam se tam dívám, odpovídal jsem, kam. Pořád čumím a pořád čumím a pořád čumím a pořád... Nevím, kolik je hodin. V těchto místech se v podstatě na koňské povozy nakládaly sudy s pivem. Malý Bohoušek se mezi koňmi velmi rád pohyboval. Obdivoval pana Močubu, který měl holínky, kníry a vonil koňským hnojem a hovořil si neustále s těmi koněmi. Malej Bohoušek asi byl dítě, které potřebovalo intenzivní dozor. Potom zase své mamince se velice často ztrácel a toulal se, což jako určitě žádnou maminku nepotěší. Bohumile, co to zase vyvádíš? Pamatuji si ještě na nedělní odpoledne. Vidím svoje rukávy červeného kabátku, opřené o zábradlí kašny. Viděl jsem tam třpitící se mince. Nakláněl jsem se tam, až jsem se svezl do hluboké kašny na náměstí. Bylo už poledne. Slyšel jsem vyzvánět zvon. A zase jsem viděl jen samé světlo. Pamatuji si jen, že mi až později řekli, že mne viděla, jak padám do té kašny paní v okně prvního patra, že to trvalo dost dlouho, než mne vytáhli poloutopeného. Že mne dal na svět pan doktor Michálek, který ze mne vylil vodu. Za služebnou šel tady do panského pivovaru a tam zase škodolibí páni sedící u stolu ho nechávali popíjet pivo, až se malý chudáček opil a zvracel, bylo mu špatně a měl hrozný zážitek. Tady je dům, kde měl fotoateliér místní fotograf Adolf Veselý a právě v tomto domě byly pořizovány fotografie Marišky Hrabalové a vlastně celé rodiny Hrabalovy.
Hrabalovo dětství je k vyprávění přímo stvořeno. Tak padlo na úrodnou půdu jeho literárních pros, krasosmutnění postřiženy. Především je to čas mládí, které prožil v Nymburce v městečku kolem milovaného Labe. Pro mě je Bohumil Hrabal srdeční záležitostí, už protože pochází odsud z Nymburka a jeho knížky se odrážejí v nich právě ty nymburské reálie, to, co on tady prožil a vzpomíná právě na osobnosti, na všechny krámky a to je pro mě velice důležité. Je to setkávání s krásnou a mladou maminkou, milujícím tatínkem a bratrem Slávkem. Především fešáckým strýcem Pepínem, což byl mladší bratr tatínka, který přijel z Moravy na 14-denní návštěvu a už nikdy neodjel. Rozevírá se před námi chlapecké vidění světa, jehož středem je pivovar se všem jeho taj. V neděli bylo v pivovaře ticho. Koně odpočívali v maštali, na slámě dva páry volů, na dvoře stály vozy s trčící vojí. U bednárny spočívaly vyrovnané štosy dubových dých, ze kterých bednáři dělali čtvrtňata, takzvaná štěňata, kůlky, hektolitrové sudy, tupláky a pak ty veliké 50 hektolitrové sudy do spilek, ve kterých zrálo pivo. Pivovar byl docela jinačí než v Polné. V Polné byl téměř součástí bytu, kde jsme bydleli. Tady v Nymburce byl pivovar přes velikou zahradu. František Hrabal sem přišel v roce 1919 z Polné a nastoupil zde na místo nejprve účetního, až později, tuším až v roce 1929, se z něj stal správce pivovaru. První knížka, kterou si Bohumil Hrabal přečetl a kterou celý život četl. Jo, je to příběh chlapce nezbedného, který byl nepokojný, rodiče zlobil, utekl, byl v cirkuse, v divočině a pak se vrátil a byl jaksi hodný. Uzavíra je kruh svých cyklů. Zastavil jsem se u těch pár let obecné školy, kdy jsem uměl létat. Aniž bych znal zákony létání, uměl přemýšlet přesněji než později, kdy jsem ležel v knihách a sázel všechno na vzdělání. Já mám Hrabala spojeného především s jeho obdobím nymburským nebo s jeho dílem nymburským, protože samozřejmě já jsem tady v okolí vyrostl, chodil jsem na tu samou školu, co Hrabal. To je základní škola v Tyršově ulici, kterou taky Bohumil Hrabal navštěvoval. Vznikla z klášterního komplexu. A z druhé strany pak na samotnou tohletu gotickou architekturu navázalo přímo funkcionalistické Hálkovo-Nymburské divadlo. Kde hrála Mariška, občas i Francin a dokonce máme záznam, že v roce 1943 si tady jednu roli zahrál i sám Bohumil Hrabal. Největší děti v našem městečku byly dospělí lidé. Z těch dospělých byli ale občané, kteří hráli divadlo. Skoro všichni k nám chodili do pivovaru, když byl čas hlavních zkoušek. Každé dva měsíce se radovala naše společnost z nové hry, kterou nejdřív několik večerů četli u nás v pokojích, pili pivo a mazali si chleby sádlem a přečítali to, co se bude hrát. Paní Hrabalovou už jsem nezažil jako herečku, protože to už ona nehrála, ale říkali, že ona je nymburská Andula Sedláčková. Protože ona byla opravdu dobrá herečka. A kdyby bývala, se nevdala za Francina a nestala se paní správcovou, možná se stala i profesionální herečkou. Ale to už nebyla moje maminka, ale ta ženská, která bude hrát v příštím představení. Takže se stalo, že nezapomenutelnou postavou naší rodiny byl fešácký strýc Pepin, kterého jsem miloval víc než tatínka, právě proto řvaní a tancování. On byl zvláštní, on chodil po městě, zastavoval lidi a začal na ně mluvit úplně nesmyslné věci. Kdo ho neznal, tak chvíli strnul, protože si myslel, že to je něco opravdu důležitého.
Ale já si pamatuju na několik takových příhod a jedna byla úplně zajímavá, nádherná. V neděli odpoledne, když lidi chodili na procházku, tak najednou vidím, Pepin stojí na rohu toho podloubí u Nováků a dívá se na střechu toho protějšího domu a úplně upřeně a vždycky jako ukáže, zakroutí hlavou, dívá se dál. Takže se tam začali zastavovat lidi, já jsem si tam sednul na schody toho podloubí a sledoval jsem, co se z toho vyvine, protože u Pepina to bylo vždycky něco zajímavého. A když už tam byl hlouček lidí, najednou jeden ten člověk říká, a pane Josefe, co tam vlastně se děje? A on tak rozhodil rukama a řekl, no nic, ty lidi jsou blázni. A otočil se a odešel. Můžeme se s Hrabalem a Pepinem proletět nad Nymburkem. Jsou místa požehnaná, jsou místa zatracená, jakoby Bůh tím je podílel. Jsou místa požehnaná, jsou místa zatracená, jakoby Bůh tím je podíval. Toto je budova bývalé nymburské reálky, dnes gymnázia Nymburk. Reálku navštěvoval Hrabal od roku 1926 až do roku 1934. Ovšem s tím samozřejmě, že jeden ročník opakoval. Takže se stalo, že můj tatínek je ten, který sice není můj tatínek, ale který mě vychoval, který říkal, propadat můžeš na reálce každý rok. Ale maturitu mít musíš. Já si myslím, že ne každý to vzdělání získá ve škole. Ta škola člověku může dát jenom nějaký základ a v podstatě pravé vzdělání člověk nikdy ve škole nezíská. Škola mu může dát nějaký řemeslo, ale to vlastní vzdělání a názor na svět člověk získá až životem, tím, co si přečte, tím, co si o tom myslí, tím, jak ten život prožívá. Studoval, pak pracoval na ty dráze za války, pak po válce vystudoval práva. Když mi bylo 20, propadl jsem knihám a vzdělávání tak, že jsem studoval práva. Chodil jsem na filozofické přednášky. Zamiloval si Schopenhauera, řecké filozofy. Chodil jsem na přednášky o surrealismu, o celé francouzské literatuře nebudu asi vypočítávat, co všechno jsem přečetl, kterými obrazárnami jsem prošel, kolik jsem přečetl knih o výtvarném umění. Já jsem v podstatě objevil Hrabala až taky v muzeu. Vznikla tady taková situace, že starosta města přemýšlel, jak tu jeho památku uctít a využít i pro život města Nymburka, takže nejdřív vzniká klub čtenářů Bohumila Hrabala a krátce na to přicházejí s nápadem muzeum Bohumila Hrabala. Takže Polabské muzeum nabídlo tady část expozice, která si myslím je velice slušná, navštěvovaná, oblíbená a zároveň i mě chytla v podstatě kauza Hrabal a teprve od té doby jsem se pořádně věnoval těm jeho knížkám a snažil se chápat ty jeho myšlenkové pochody. Čím víc na sebe koukám zpátky, jak jsem začal psát první verše, tím líp vidím, jak jsem vždycky psal sám pro sebe. Bohumil Hrabal, ač to mnoho lidí neví, byl také básník, dekadentní. Třeba tady máme takový dekadentní song. Zavolal kdosi na Janinu, na sličnou slečnu Elvíru, aby si sedli k pianinu a k světelnému klavíru. Stíny se kupí v pantomimu, kdo klesá v kupujetele. Elvíra myslí na Janinu, pro kterou přišli andělé. Hrabalovu vyprávění patří i tatínkův motocykl značky Orion i s nočním hlídačem panem Vaňátkem, milovaným kocourem Celestínem i s maminčinou kočkou Militkou, což jsou známé postavy pro Hrabalovi čtenáře. Stalo se však, že tento chlapec v námořnických šatech vyrostl, jako všichni chlapci, překračující práh svého života a poznáváním ze života více. A Hrabalovými nůžkami musíme zase dál. Takže se stalo, že přítel Karel. Marisko mu napsal v jednom dopise,
že Nymburk je mrtvola, která bobtná. Nymburk je to městečko, kde se zastavil čas a že už by měl se z Nymburka on odstěhovat a vejít do toho světa a zkusit žít v Praze. A Hrabal to udělal. Ta Libeň, ta stará Libeň se v mém životě zjevila jako záchranný pás. A Libeň byla jedno z těch předměstí, které mělo svoji duši, mělo svoji minulost, mělo svýho genia loci. Musel jsem dát zbohem nymburskému pivovaru, městečku, ve kterém se zastavil můj čas, kdy jsem zůstal docela bezradně stát, kdy jsem nemohl ani dopředu, ani nazpátek, kdy jsem jednoho dne zjistil, že tak, jak žijí, nelze žít dál. Jednoho dne mi řekla moje sestřenka Milada, že v Libni na Hrázi je na dvoře prázdná cimra, bývalá kovárna, že za 50 korun by mi majitelka pronajala prázdný pokoj. Ulice na Hrázi, kde v čísle 24 na začátku 50. let bydleli spolu Hrabal, Boudník, Bondy a ještě další. Boudník mi vyprávěl, to bylo v roce 50, tak se přihlásil na pomoc hutím, že jo, na brigádu do kladenských hutí, kde už pracoval taky pan Hrabal. A protože tam vozil autobus, takový ten, co je svážel, tak se při jedné cestě seznámili. No a Boudník byl velmi jaksi takový agresivní při prosazování svého směru, tak hned Hrabala seznámil s tou svojí teorií expresionismu. Kurva, doktore, vidíte to? Vidíte to, jak se to dere ven? To je expresionismus. Chápete? Ten život, jak se to čpí. No podívejte na to, ty obrazy jsou všude kolem nás, tady přímo jsou tady. To není nikde na světě. Samozřejmě toho Hrabala velmi zaujala ta postava, že jo, Boudníka. A když přišla zima, tak mu navrh, že by se mohl nastěhovat tady do jedné volné místnosti, kde on bydlel na Hrázi 24. Takže se stalo, že ten čas před čtvrtstoletím, kdy Vladimír za noci psal svůj deník, bydlel jsem ve vedlejším pokoji v bývalé kovářské dílně a proklouvával jsem se do jiných oblastí psaní a chápání. Jednou jsme si vyjeli s Vladimírem a básníkem Mariskem na houby. Ve vlaku jsme žertovali o vztahu svatby a zlatého prstýnku, který se třpitil na Vladimírově prstěníku. Panu Mariskovi se ten prsten výtvarně nelíbil, připadal mu konvenční. Vladimír povídá, vám se ten prsten nelíbí? A básník Marisko pravil. Nelíbí. A Vladimírek, než mu v tom mohl někdo zabránit, stáhnul ten zlatý prsten a vyhodil jej z jedoucího vlaku do mrazet uhánějících kulis klánovických lesů. Za 24 hodin po psychickém pogromu jsme už zasilili pivo do sebe u Hausmanu. Vladimír okouzloval hosty a zatahoval je do svých hovorů. A hovorových lahůdek i ty, kteří stáli v bačkorách u výčepu nebo si přišli pro pivo do džbánu. Například stávalo, že my jsme dělali Michalské ulici. Tam tvoříme, jo, jsem se tam hádal asi půl hodiny s nějakým pánem, nakonec jsem ho přesvědčil, protože jsem ukázal, že je to právník, jo. No a teď jsme pokračovali ve svých akcích, on byl tichej, potom přišli lidi, kteří mě napadli. No a on měl hodinovou přednášku, tam to rozbil na mraky. Přišel tam nějaký chemik a začal pořád tvrdit, že chemik vidí jenom zeď, jo, a že tam nic nevidí, no a to došlo tak velice, že jsme si jako zase říkali, kdo z nás větší idiot, jestli ten chemik, to byl inženýr, anebo já, jo. No, lidi ho všem překřičeli, no, vůbec hlavu a bylo to, no.
Takže se stalo, že jsme s Vladimírem chodili rádi do kořalny na dědince v Horní Libni. Společně s námi před otevřením přicházela stařena a v prstech měla plechový hrníček a lehce tloukla tím hrníčkem na rantl dveří. Když se pak kořalna otevřela, koupila si 2 deci žitné kořalky a hned na stojačku jí zvolna vypila a slzy štěstí jí tekly po tváři. Pak si koupila ještě 1 hrníček, na schůdkách upila a odnášela si hrníček domů, křepká a bystrá, plná štěstí. Ta se dožije 130 let, dodal Vladimír, a vešli jsme do slunce a šli na pivo k ferklům o 3 baráky dál, abychom měli pohyb. Tak to bylo tady. Tady bydleli teda ti něžní barbáři. No, byla to hezká doba. Tady za rohem jsem bydlel, tady na hrázi věčnosti. Co tady křičíte, co tady hulákáte a ze spaní rušíte mý dítě, volala paní Slavíčková, dobrá matka z balkónu Pavlače. Já jsem bydlel nad Hrabalem první patro. On hodně pil, že jo. Chcete, aby můj Jeníček dostal zase psotníček? Hrabale, moje máma mu tak říkala. Pohlídal ten kluk a když šla někam na nákup, no. A tak řekl vždycky Boudníkovi. A my jsme měli nahoře na Pavlači takovej proutěný kočárek. A tam mě šoupli do toho kočárku. A on mě, Hrabal mě odstrčil a jel jsem po schodech. Musel mě hlídat Boudník, protože dole jsem mu vletěl do náruče. A měla pravdu, tu krásnou pravdu střežící matky. Zrovna tak, jako Vladimír měl pravdu, tak, jako jsem měl pravdu já. Zrovna tak měl pravdu Egon Bondy, proměněný ve Zbyňka Fischera, který hřímal svoji pravdu z odpalovací rampy Dvora na hrázi věčnosti. Sami jsme si zde navzájem četli své první texty. Ty texty, které Hrabal potom již nikdy nevydal v původní podobě. A jejichž původní podoba byla skutečně omračujícím způsobem krásná. Poprvé jsme zde četli ještě tenkrát starý Dvořákův překlad Tao Te Chingu. Knížka, kterou Hrabal od 50. let četl až v podstatě do konce svého života, nosil ji při sobě, proto je taky udrbaná a je to kniha, která je čtená. Ale hlavně mě fascinovala Libeň. Podnikal jsem výpravy tam, kde jsem ještě nikdy nebyl. Hlavní třída, postranní uličky vedoucí do Židů, ulice Bratrská, ulice Na Žertvách, kudy projížděly vlaky ještě hnané na páru, Kotlaska a hlavně potok Rokytka. Libeňské hospody, to je kapitola sama pro sebe. Máte pivo? To se hnedka lepší zpívá, teda. A hrajete. No, když je plný žvan. To je velice důležitý moment vůbec Hrabalovy tvorby. On zde načerpal myšlenky, ideje pro své romány, protože zde se setkal s pojmem pábení, respektive poznal, o čem je vlastně řeč. A pokaždé, když jsem vešel do výčepu a pak do lokálu, pokaždé jsem byl zasažen bleskem. Tak zamilovaný jsem byl do této periférie. Část té staré Libně, která byla nějak před asanací, to židovské město a tady ten vedlejší baráček byl takový roztrhaný, že bydleli tam nějaký cigáni a bylo to tady romantické. Tady se to vlastně jmenovalo Uloděnice v té době.
Všichni obyvatelé Libně mi připadali, že jsou z tého štěsta, jako jsem já. A každý den jsem s nimi jedl a pil ta naše nekonečná piva. Jak u hausmanů, tak na staré poště. Chodil jsem se čbánkem pro pivo k liškům a k pivovaru, ke kroftům a ke kloučkům. Někdy jsem se čbánkem došel až k doudům a do Merkuru. Ale nejlepší pivo měla paní Vlaštovková v automatu Svět. Tam jsme s Vladimírem a Bondym chodili a měli jsme tak rádi pivo, že jak přinesli první sklenice na stůl, zděsili jsme všichni celou hospodu. Nabírali jsme pěnu rukama, pomazávali si obličeje a vtírali pěnu do vlasů jako židé mazající si pejzi cukrovou vodou. Takže jsme se leskli a vonili pivem na stohonu. Hlavně ale byla to recese. Byla to exprese nadšení pro pivo a nadšení mládím, které z nás jířilo. Byli jsme pivní frajeři. Jednou jsme měli někde nějaké náhodné setkání a ty si jenom jak prostě se vyvolávají určité věci. Seděli jsme někde a povídali si a najednou tam přišel Eisenboňák, ale ten Eisenboňák byl Černoch. A představte si to v roce někdy, já nevím, 65 v Praze, přijde Černoch, Eisenboňáckou čepicí, sedne si, objedná si pivo, vypije ho a zase odejde. Dobrý den, jednu pivo, prosím. Fix, doktore, tohle jsem ještě neviděl. Doktore, koupíte mi konečně ty barvy. Jakoby figurka z Hrabalovského příběhu, který se objevil a zmizel. A tak my jsme tak říkali, že vlastně prostě tou fantazií pan Hrabal si vlastně vždycky vyvolával takovýhle nějaký duchy. Od té doby mám rád takové lidi, nad kterými se láme hůl a míjí ruce. Od té chvíle taky vím, že lidé, které mám rád, raději vypadají jako hrubiáni a šašci, než by z přirozené cudnosti ukázali svůj cit. Ale vždyť já právě s takovými lidmi nejraději pracoval a žil. Vždyť někteří z nich pod dojmem chvil, anebo událostí, najednou si roztrhli košily a ukázali mi své srdce. A já jsem viděl, že na něm mají diamantem napsáno to, nač myslí filozofové. Takže se stalo, že atomová šrajp mašina Perkeo, jak ji sám Bogan nazýval, chrlila pod jeho úhozy jeden text za druhým. Až si prvních vycházejících knih v době uvolnění v 60. letech všimli mladí režiséři a začala se psát kapitola Hrabal a film. Začátek toho celého spojení nejenom Němec, ale i Menzel, Chytilová a ta celá naše parta, takzvaně nová vlna, vznikla na jedné polonoční procházce Prahou mezi mnou a Jirkou Menzlem. A přišla řeč na jako nového spisovatele Bohumila Hrabala. Když se objevilo to jeho jméno v různých časopisech, tak jsem hrozně líbilo, co psal a vyhledával jsem všechno, co napsal. V té době se o Hrabalovi vědělo, ale vůbec žádnou slávu neměl. Vlastně pro české literární svět to byl jako jeden z mnoha začínajících autorů. A pak myslím, že vyšly Perličky a Pábitele a mý kolegové Honza Němec, Jaromil Jireš, Věra Chytilová, Evald Šorm, když se dali dohromady, že budou dělat povídkový film podle pana Hrabala, tak mě k tomu pozvali mý kolegové. A já jsem tím pádem mohl dělat na Perličkách na dně tu jednu povídku. A tím jsem se vlastně dostal do celovečerního filmu. Bavorák. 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 Bavorák
je černý pivo. Vaří ho v Mnichově, je to pivo německý. Aby se mu znekarblovalo, tak ho rozvážejí na vozech tažených volama s dlouhýma rohama. My jsme všichni, jako jsme tak jako mezi sebou soutěžili, kdo vlastně ho nejlíp pochopil, kdo udělal nejlepší. A každý jsme se tajně pana Hrabala na to zeptali a on každému z nás řekl, že ta jeho povídka je nejlepší, ale aby jsme to neříkali těm svým kolegům. My jsme si to samozřejmě řekli, takže on vlastně každýho nás pochválil stejně, jako nám dal jedničku, což od něj bylo jako lidsky strašně hezký. A člověk si má plnit své sny. Pracoval jsem, ale hlavně jsem psal. Takže jsem téměř 4 roky dělal kulisáka v divadle SK Neumanna. Později čalouníka a nábytkáře. Tohle byl sklad kulis divadla SK Neumanna a jsem každý den nejméně 2x přivezl a odvezl kulisy ke komedii. Statoval jsem v jistých hrách, tu jako voják, tu jako trestanec. Práce byla pro mě potěšením a zábavou, protože v tomto divadle tak nějak všichni táhli za jeden provaz. V té staré a poetické Libni se Bohumil Hrabal oženil. A se svojí ženou Pipsy se setkávali s přáteli, ale i se sousedy a s přátelenou rodinou Zumrových a mnohými libeňskými bědňáky. Já jsem si povšiml z našeho domečku občas chodícího pána se síťovkou, který několikrát denně přecházel sem a tam, až jako takovém prostředí, které bylo značně sousedské, kde se lidé navzájem znali. Já na přátelství s Hrabalovýma vzpomínám moc a moc ráda, protože jsme s nimi strávili nejeden večer, neplánovaný, protože náš domeček libeňský byl přízemní s okny přímo do ulice a jak pan Hrabal chodil okolo, nebo Eliška, když šla ze zaměstnání, tak už nakoukli, buď jsme se sešli, nebo jsme to odložili na jindy, ale byli jsme, dá se říct, v denním sousedském styku. Samozřejmě jsem vzal jeho ženu Pipsy, to byla svatá žena. Jednak hezká strašně a jednak to byl ten duch toho jako starého světa. Ona byla něžná, pracovitá a toho Bogana jako ctila, ale zcela zvláštním způsobem. Ona řekla jednu krásnou větu, za kterou ji miluju. Řekla, já nevím, co ty lidi na tom Boganovi vidí. Pro mě je spisovatel ten, co napsal Káju Maříka. A to je hezký. Potom jsem měl to štěstí, že mi nabídli Ostřesrané vlaky jako knížku, tenkrát ještě jako rukopis. A já jsem samozřejmě potom skočil. A potom jsme se vlastně začali s panem Hrabalem stýkat velice často, jak to šlo, protože jsme si měli o čem povídat. Já jsem věděl, co potřebuje literatura, aby se z ním mohl stát film. Všechno bude v pořádku, Miloši. Uvidíš. Zítra máme noční zase spolu. Já vím, pane výpravčí, ale jenom do půlnoci. To stačí. No vidíš, půlnočním osobákem přijede Máša. My jsme točili v loděnicích, v malém nádraží, který funguje pořád a vypadá stejně jako v roce 66, kdy jsme to točili. Ahoj, Mášo. Ahoj, Miloši. Pojď. Vzpomeneš si někdy? Na co? No, jak jsme spolu natírali ten plot. No, bodeť by ne. V
Vždyť ho byly nejméně 4 kilometry. No a stáli jsme tam proti sobě. U nohou jsme měli suříkovou barvu a v ruce štětec. A dívali jsme se na sebe. Každý den. Od rána do večera. Pořád proti sobě. No. A mezi náma byl ten plot. Pan Hrabal byl velice vstřícný. Nechtěl mi to nějak do toho mluvit, nebo tak akceptovat, co jsem mu řekl. A co se mu nelíbilo z toho, co jsem mu řekl, tak prostě neudělal. Takže jsme si vždycky řekli, jak bude postavený ten scénář, ta dějová linka. 15 minut před půlnoci. Přijede nákladní vlak. 28 vagónů plných střeliv. Otevřený vagóny. Vážeme si naší stanici a sousední. Nejsou žádné kopce ani stavení. Chápeš? Chápu. To jistě. Já jenom, že by ten vlak mohl vyletět na útraty vesmíru. Jo, takhle. No to jo. Ale, pane výpravčí, čím? Všecko dostaneme včas. A kde je ten vlak teď? Zítra vyjede Střebíč. Aha. Tak to my ho budeme asi sledovat, že jo? Jak oni vždycky sledují, tak my budeme dokonce ostře sledovat tenhle vlak. Ostře. Ostře. Sledovat ho budeme. Myslím, že to bylo překvapení, že ten malej film dostal Oscara. Jako Hrabal stříhal svý texty, tak my používáme filmový střih. Tu noc, kdy Vladimír přestal psát svůj deník, stál jsem mezi dveřmi, které jsme s Vladimírem zazdili a pak zase odezdili. Stál jsem ve stínu a srdce mi tlouklo. A lehl jsem si na zem a naslouchal přítomnosti, která nebyla. Viděl jsem ten dlouhý tunel, který vyhloubil do mého života Vladimíra. Věděl jsem, že dneska Vladimír odstartoval do vesmíru po rozjezdové ploše, na které se už dávno cvičil. Na dvůr se smyklo slunce a do toho slunce vběhl básník Bondy. Rozpřáhl svoje něžné ruce a volal plný vytržení. Pane Vladimírže, mein Guster, Herr Vladimír, pane Vladimírže. A bylo jen ticho. A protože měl Boudník rozdělaný nějaký výstavy a nečekaně zemřel, tak jsme udělali takový jako spolek přátel Vladimíra Boudníka. A z těch sbírek různých soukromých, tak jsme dali dohromady kolekci a prostě udělali jsme tam tu výstavu. To bylo v Ústí nad Orlicí a nějak ten termín už hořel, nebylo nic jako připravený, tak zase jsem říkal, pane Hrabal, nešel byste to tam jako zahájit. On říkal, no tak já něco napíšu a napsal dopis účastníkům vernisáže. Vy všichni, kteří se díváte na Vladimírovy grafické listy, vězte, že i mne Vladimír děsíval tím, že si okamžitě dovedl všímat materiálů a událostí, kterých jsem si nevšiml já. Kdykoliv se s něčím podivuhodným setkal, vždycky se na jeho tváři objevil překvapený úsměv. A když jsem šel ve směru jeho očí, těkal jsem, až jsem to uviděl. Vy, kteří čtete tento text, nemyslete jen a jen na výtvarné postupy. Nezkoumejte, co Vladimír svou grafikou chtěl říci vzhledem k realitě. Myslete současně na jiskřivost a zázračnost skutečnosti, která tiká z vteřiny do vteřiny a tak až do věčnosti. Pan Hrabal tam přečet ten dopis účastníkům vernisáže a sešel to a vzniknul vlastně Něžný barbar. To byl vlastně retrofilm z 50. let. Něžný barbar, my jsme samozřejmě prošli všechny snad pražské hospody, nebo hledali jsme velmi dlouho takový ten pravý, térovaný
záchod, pisoár pánský, tam se taky odehrává jedna scéna. Samozřejmě hledali jsme automat Svět, který v té době ještě fungoval tady v Libni, nicméně už měl úpravy architektonické, takže my jsme potom museli najít jinou hospůdku v Praze, upravit si ji vlastně velmi složitě, tam namalovat celé to poškrábané sklo, které Vladimír Boudník tam tak obdivuje v tom filmu. Jednou ta skleněná tabule bude viset jako artefakt galerii moderního umění v Paříži. Skutečnost se stala uměleckým předmětem. A my tu galerii máme instalovanou přímo mezi lidmi. Paprskama promočí mě dlouhně, nakřápej mi světlem kůži, promočí mě dlouhně, promočí mě dlouhně, promočí mě dlouhně. Pak se vracím s úsměvem na hlavní třídu, tam, kam na hráz ústila ulice Bratrská, bývalo malonké náměstíčko, o které jsem říkal Vladimírovi se smíchem, až budu slavný, tak tady bude náměstí Bohumila Hrabala. Hle, dnes tady pracuje buldozer a teď padá i maličký domek z okénky a s jistou perverzitou mohu vychutnávat okamžik sladké apokalypsy pádu staré Libně, ke které mám vzpomínkou klíč ke kráse, již jsem žil. A budu žít až do té doby, než budu zasypán časem, tak, jako byl zasypán židovský hřbitov. A ta střecha dílny, na které jsem ve slunci psával ty moje texty. Se traduji, že v této hospodě u Modrý hvězdy se právě dozvěděl Hrabal o tom, od nějakého pingla z Prahy, jak to chodilo v pražských restauracích, v těch lepších restauracích, jak se tam obsluhovalo, co tam bylo zvykem, kdo tam sedal. A on tam všecko zapsal potom v tom hotelu Paříž, kde se to odehrávalo. A měl jsem štěstí, že mne opět na doporučení pana Valdena přijal sám pan Brandeis, hoteliér a milionář, majitel nejkrásnějšího hotelu v Praze. Hotel Paříž byl tak krásný, že jsem se skoro svalil. A navíc jsem měl štěstí, že jsem se dostal tam, kde se můžu nejvíc naučit. Pod vedením vrchního, pana Skřivánka. Původně jsem to čet ještě brzo po tom, co to pán Hrabal napsal ještě v rukopise. A už tehdy jsem věděl, že se mi do toho moc nechce. A když potom později to vyšlo sice nejdřív v samizdatu a potom později už vlastně oficiálně se to dalo dělat ještě za totality. Hrabal přišel tenkrát na vernisáž a to jsme si jenom vyloženě podali ruce a jsem pochválil prostě, jaký jsem jeho čtenář. No a my jsme s Vlčkem dostali takový nápad vydat anglického krále jazzový sekci, to znamená bez jakýkoliv cenzurních zásahů. Tohle to například je samizdat, jak vycházely knihy. To je zrovna anglický král. Velice záslužná práce, protože tohle to jenom přepsat, svázat, sníst stránky, ještě aby to bylo čitelné, to je prostě unikátní záležitost. Tak přesně takhle jsme kdysi, když jsem byla mladá, v mládí, dělali knihy, samizdat, protože ty knihy v obchodech vůbec nebyly. A už jsme s nikým nesměli mluvit a číšníci mě učili, jak se balí do ubrousku nůž a vidlička. Jseš tady pikolík, tak si pamatuj. Nic si neviděl,
Nic si neslyšel, opakuj to. Nic jsem neviděl a nic jsem neslyšel. A tak si pamatuj, že všechno musíš vidět a všechno slyšet. Opakuj to. Všechno musím vidět a všechno slyšet. Vydávaly se sice každý čtvrtek nové knihy, ale tam bylo tak málo spisovatele Hrabala, že když opravdu nějaká knížka vyšla, tak byly fronty na několik hodin. Ze začátku jsem je psala normálně přes kopírák, ale to bylo jenom 10 kopií, to bylo hrozně málo. Takže jsem vždycky vyšetřila takzvané blány, kde se na lihových rozmnožovákách dalo udělat až 80 kopií. Kniha byla vytištěná, mě odvezli k výslechu, začali na mě útočit, že jsem spisovatel Hrabala vytvořil nátlak. Takovýhle keci. Vůbec nechápu, když to teď čtu zpětně, co na tom ten komunista viděl. Vlastně potom ta naše myšlenka udělat anglického krále Husena provázku nazrála. Vlastně jsme to 3 roky připravovali, protože to bylo víceméně komplikované vzhledem k těm schvalovacím orgánům všem a tak dále. Takže jsme pak museli to přejmenovat na to rozpomínání. Já jsem docela často s Hrabalem o divadle mluvil. To jsem byl teda zaražený těma jeho vědomostma a pochopitelně v té hospodě, kam se chodilo pravidelně, jsem byl často teda jakoby vyhnán a do holomku mi bylo vynadáno, když přišlo nějaký divadelní téma, já jsem zrovna nevěděl jméno Sedláčkové nebo já některý herečky prostě z 30. let, tak na mě, vy jste tady přes divadlo, člověče, tak jděte pryč, když tady jste přes divadlo a nevíte. No. Takže často to byly ty jeho lehce hysterické záchvaty. Jako. Měl chvíli, kdy poslouchal, a když ho to nasralo, tak ho poslal do prdele. Řekl, a tohle já se bavit nebudu a to, ale když se rozpovídal jeho posouzení díla různých českých nebo světových spisovatelů, tak to jen cinkalo. To byla úroveň. Opravdu jeho názory byly skvělý. Hospodu miloval, to byl jeho život. Že? Hospodu a kočky. On chodil kočenkám kupovat masíčko do masny jako k východu a já jsem ho tam vydával sedět, jak odpočíval, aby se dostal na to místo, kde stál ten barák, odkaď ho odvážel ten autobus do toho Kerska. Nesmím zapomenout vystoupit na zastávce u lavičky. Tak sedí všichni u oken autobusu a nevěří svým očím. Hezký bylo taky, když přijel tím autobusem, ten autobusák tadyhle zastavil a čekal a všichni koukali z autobusu, až Hrabal dojde do vrat a ty kočky před ním dělali kotrmece a koulely a třeli se mu mezi nohama a on jim nadával, že upadne a mu šli z cesty. Jo. Této mé, ale jich na mne čeká 12 koček. Jdou mi naproti, vede je pomeranč a černidlo. Někdo byl takový zarostlý, tak vypadal, jak se mu říkalo Beethoven. Některý byli zrzaví, tak mu říkal pomeranč. Černej, který boxoval těma pacičkama s těma druhýma, tak mu říkal Cassius, jo, Cassius Clay. Taky tady mýval psací stroj, kde psal, nebo tady, nebo nahoře psal. Tomu říkal Hradlo, protože sloužil u té dráhy, tak tomu říkal, že je na Hradle. Hele, Cassie, ty vole, když jsem byl jako výpravčí vlaků v Kostomlatech u Nymburka, měl jsem extrovní uniformu. Ale ztrácel jsem každý týden píšťalku, kterou jsem pískal, když osobák měl odjet. A tak jsem pískal na prsty. Uměl jsem to tak, že začas lidé z Lysé a Nymburka jezdili skrz moji staničku jen proto. Hele, Pepíčku, teď přijde stanice, kde pan výpravčí píská na prsty. Přišel k nám a začal nám vyprávět některé takové ty veselý příhody nebo nějaký gegy a tak si tak jako zkoušel, jestli to je veselý nebo jak to zabere, jak na to lidi reagujou. Nikdy jsem se, Cassie, tak neměl. Sedíš mi na klíně, jsi nádherný borec a já jsem ve fajnu. A ty máš něžné sametové kulky jako vidra, vidřička vidra. Hele, Cassie, ty vole, můj černý, já tě něco povím. Ty, kdybys byl okapánek hezčí,
tak by si vypadal jako premiér Vladimír Mečiar. A to už je co říct. Jsem za ním jezdil do Kerska, kde pan Hrabal a jeho manželka a jeho sousedé a jeho švagr pořádali veliké žranice. A díky tomu já jsem si tam vždycky strašně nadspal. A měli jsme s panem Hrabalem takové hezké chvíle. To nerad. Samozřejmě Mencla a podobně. Jeho největší přítel byl Karel Marisko, který jsem občas zavítal taky. Sedí sokol na javori, prebírá si drobné pery. On měl rád tak obyčejní lidi, kteří přišli, a on zjistil, že jsou to jeho čtenáři a znají jeho knížky dobře, tak tady měli u něj zelenou, posadili se a mohli tu sedět jak dlouho. Když jsme tam v roce 1994 přijeli, tak samozřejmě jsme nevěděli, kde pan Hrabal bydlí, kde má tu svoji chatu. Tak jsme se v Hájence ptali na cestu, ale majitel restaurace nám odmítl odpovědět s tím, že kdyby se to prozradilo, že by mu pan Hrabal vynadal. No, po přemlouvání nám nakonec, jak vidíte, nakreslil na jídelní lístek plánek cesty, tak jsme tam přijeli, zaklepeme na dveře a ozvalo se: kdo mě zase obtěžuje, nikoho nepřijímám, jsem nemocnej, bolí mě nohy. Zaklepal jsem znovu a říkám: pane Hrabal, my jsme za váma přijeli z Polné. Odkud jste přijeli? No z Polné. No proč to neřeknete hned, pojďte dál, kluci. A přišli jsme dovnitř a byl krásný, pohodový pobyt, rozhovor, bylo to moc pěkný. Tady mají dobrý pivo, sem budu chodit. Tak ve středu u Tigra jsem seděl u záchodků pod parohama. Pod těma parohama se scházela ta elita české kultury. Tady chodil i Václav Havel, ta hvězda naší generace. Bohumil Hrabal, že ho, na kterého teď si vzpomínáme. Havel vzal Bill Clintona Tigrovi. To bylo v té době, kdy Clinton měl nějaký problémy s Levinskou. Tam byl Hrabal taky, to představil. Hrabal už byl cvrklej. Nejdřív řekl, když viděl toho Clintona: soudobý Apollon chází. A když pan prezident Clinton v doprovodu prezidenta Václava Havla usedl u Zlatého Tigra naproti výčepu, a když zvedl sklenici Plzeňského v přípitku se všemi přítomnými. Tady byli, no, bylo pár z těch problémů kolem toho, kvůli bezpečnosti, kvůli hygienikům, ale to všechno jsme překonali a nakonec to bylo pohodovej večer. Václav Havel mi naznačil, abych si přesedl k jejich stolu. Jak popíjeli a tak to, tak Hrabal zařval: Zdeníčko, nevím, jak už se ta ženská jmenovala, ukaž tady panu prezidentovi kozy. Ona přilítla, takhle zvedla. No, Clinton málem vlez pod stůl, protože to bylo fakt v té době. Myslel si, že to nikdo nenatáčí, že by zase něco se dělo. A hovořil jsem o tom, že jsou ve městě, o kterém napsal německý spisovatel vrstevník Kafkův: Praha je město utajených infarktů a přítulných švadlenek. Bylo pohodové, jazzová klid, dobrou náladu. Když jsme dobrou náladu, tak to byla pohodové. Mně se dokonce zdá, i to jsem se naučil, že spisovatel má být pokorný. Má žít přibližně tak, jak žijí ti druzí. Nemá si pro sebe vytyčovat nějaké příliš velké nároky. Dokonce jisté období, pokud možno v celém svém životě, nemá mít přepych. Pan Hrabal byl velice, velice skromný člověk, žil velice skromně. Konec konců se taky oblíkal. Hrabal mohl mít vily, auta, všechno. Třeba v tom Kersku to byla chajda, že jo. Tamhle v Kobylisi garsonka. A on spíš ty peníze rozdal, že jo. Když si čel pro honorá za knížku, nevím, která to byla, tak si vzal síťovku, všichni víme, jak vypadala síťovka, a do toho namačkal
těch 40 tisíc korun, těch ve 100 korunách, a vždycky tvrdil, já jsem s tím chodil po Václaváku, šel jsem do spod, vyndal jsem peníze, takhle jsem chodil, nakupoval, a babi se mě ptali, kde jsem koupil toho melouna, jo? Protože on na ty stovky byly zelený, to byla samozřejmě nadsázka. Slyšel jsem, že v Nymburce nechtějí pojmenovat gymnázium po Hrabalovi, že se špatně učil, to je dobrý, no. Já si myslím, že by se mělo řešit, že by se měly řešit jiný věci než přejmenování, jakože třeba topení nebo výměna oken. No, Bohumil si to nepřál, tak si myslím, že by se to tak nemělo jmenovat. Prohlásil, já žádnou desku nechci, a když už, tak na sladovně Nymburského pivovaru ve Výšce, kde chčijou psi. Chceme, aby se to jmenovalo Gymnázium Nymburk. Tyhle děti se za nějaký rok budou za tuhle akci stydět. Tak studenti, teď byste se měli dívat. Ostřesledované vlaky, švédsky. Obsluhoval jsem anglického krále v angličtině. Katalánsky, francouzsky, španělsky. Tady třeba je v čínštině knížka. Ostřesledované vlaky v italštině. Obsluhoval jsem anglického krále v polštině. Jak zostať milionérem? Posłuchajcie, co wam teraz powiem. Ten kuferek z cennymi znaczkami pocztowymi przyniósł mi szczęście. Mais je n'ai pas la main. Je n'arrive pas à rendre l'ondulation, le mouvement des vagues tel qu'il est sur la carte postale. Obwohl ich die Adresse jenes Gestapo-Chefs angegeben hatte, jenes Mannes, der Mörder so vieler Menschen gewesen war und der sich abgesetzt hatte und sich irgendwo in Tirol versteckt hielt. Kommandara. A filha comprava cerveja e a filha perderá o troco de 50 coroas. O homem então enraiveceu-se, pôs a mão na filhinha num toco e cortou. I pried his whereabouts out of my father-in-law in Heb, and Zdenya got permission from the American officials, and they set off with a car and two soldiers to arrest him. Uraim, que há tota oda benta felesége? Egy hentes, és mészárosboltban a tisztasság fél egészsége. Z toho je vidět, že Hrabal je ve světě naprostá špička, a můžeme říct, že Hrabal vyšel v nejvíc překladech na světě z našich českých autorů. A je Bohumil Hrabal jediný český skrabal? Myslím si, že vedle Kundery a Škvoreckýho. Prostě je to velký český spisovatel, dokonce Kundera. O něm mluví, že to je největší poválečný spisovatel český. Tak tohle asi tak možná desetina všech knížek, co mám tady. Jo. Tohle je ta série asi 19 knížek, tady jsem je nepobral všecky. A tohle, co je hezký na přečtení teda, jo. Když jsem se kamarádil s panem Vaníčkem, který podbíjel kolejnice, a když na tom našem Zálabí se vrátil z práce, a když bylo pěkně, tak si dlouho myl ruce, mydlil se a zasnil se na dvorku a zpíval s velkým citem. Měl Pepi krásný hlas, ale kasy, z ničeho nic ten pan Vaníček, můj kamarád, a já jsem na to čekal nejen, zakřičel, prcali a nevařili. A pak se bylo slyšet zlostné zavírání oken, křik, to prase, Vaníčkovo, už se vrátil z práce. Takže se stalo, že nejdelší cesta kolem dokola je nejkratší cestou domů. A tím domovem jsou mý čtenáři po široširém světě. A to už je co říct. Tohle je bufet myslíkový. Jo, bufet myslíkový. No jo. Bufet to byl. Zasvíťme ty slunko zlatý. Na cestu i pod ní. Nakřápej mi světlem kůži, do očí mě dloubně. Nakřápej mi světlem kůži,
do očí mě dloubě. Dobrou noc, kasie. Dobrou noc a dobrý den, Česká republiko. Pár týdnů před smrtí, když už to s ním šlo všechno špatně, nohy ho bolely a lidi ho opouštěli a už se mu nechtělo žít, tak mě řekl něco, co si považu. Ty už jsi jediný člověk na světě, který mě nesere. Pan Bohumil Hrabal byl můj pacient. Na základě naší známosti ze Zlaté Prahy se na mě obrátil, že upadl na ulici a bolí ho záda, takže jsme ho přijali k léčení. Vždycky mě ukazoval na protější kopec, kde leží Libeňský hřbitov a říkal, tam je pochovaný básník Hlaváček. Šel jsem příliš unaven po lipky, jež snesly se na mne poprvé v životě jako prudká silice jarního deště. Měsíc ohlašoval bledou září zašlého zlata za řekou svůj brzký východ. A celá krajina, neurčitá, bez kontur, plující v silavém a bázlivém světle, zdála se po celou noc již od časného večera očekávat ti prvních paprsků jeho. Ráno říká Dungličku, dneska v noci na mě Hlaváček mával. Boga, nepojď za mnou. Boga, nepojď za mnou. A to říká Bohušku, dobrý, já mám teď nějaké operování, jednání, budu mimo budovku, vrátím se zpátky kolem 1 hodiny a potom o tom budem povídat. No a když jsem přijížděl zpátky ke klinice, tak rána žuchnutí a on mě spadl přímo jako 3 metry od auta a byl na místě mrtvý. Život je věrnost třeskutým krásám, někdy i za cenu vlastního života. Zde pod hvězdami spí Mariška, Francin, Pepin, Pipsy a já v pivním obalu z pivovaru v Polné. Tak jsem si to psal. Kasie, ty můj Habešánku. Mouření ne. Právě jsem slyšel Glena Millera, jeho skladbu Moonlight Serenade. A tenhle světový básník jazzu a spisovatel Saint-Exupéry jsou jako vojáci spadlí někde do moře. Rovnou do srdce Moonlight sonáty od Beethovena. K tomu mě napadly verše z mého Serioži. Večery měsíčné, večery syné, byl jsem kdys mlád a vše bylo jiné. Kasie, básnici jazzu a Malého prince a Moonlight Serenade spadly s letadly do moře věčnosti. Serioža Jesenin dávno před nimi se v Petrohradě v hotelu na lustru oběsil. Jsou teď s ostatními lirickými i tragickými básníky na byt a stravu u archandělů na nebesích. Nebe tam milosrdný, tam pro tebe. Milujem tě pořád, jestli můžu. Na Bohuška, pojď nám blíž, chlapi. Na Bohuška. Slyšíš, dá, jsme pod parohama. Ahoj, Bogane! Thank you.
vy všichni. Prdel, teď mi polipte.